Ahoj, vítám vás u nového videa na kanále Hrácké divize, já jsem Rol Protektor Protektora, v dnešním videu se zaměříme na politiku světa Runtery. Přeci jenom, nedávno tady totiž v Čechách byly volby a tak mě napadlo, že by nebylo špatné si video o politice jednotlivých regionů. Přeci jenom, máme jich nerunteře docela dost a každý svoji politiku bere trochu jinak, u čehož my si onu politiku představíme a ještě k tomu si řekneme nějaké informace navíc k politické situaci daného regionu. Samozřejmě všechno tady schrnu tak nějak obecně, jinak by toto video mělo docela dost dobře přes hodinou. Vy se takyž pohodlně usete a pojďme na to. Začal bych tak nějak zlehka a nekomplikovaně, takže se podíváme na stínové ostrovy. Někdo by mohl říci, že žádnou pořádnou vládu nebo politiku nemají, od ten člověk by měl naprostou pravdu. I přesto je zde očividně vždy král černé mlhy, který jim byl před svým poražením Viego. Na jeho povel přece jenom šly celé ostrovy do války se zbytkem světa, takže nějakou moc v rámci mezí měl. Jenomže po jeho poražení je králem mlhy Trash a ten nemá absolutně zájem toho nějak využívat v rámci ostrovů a šlo prakticky jenom o moc v rámci jeho síly, takže ostrovy jsou jako dříve bez jakéhokoliv vedení. Přesouváme se tak postupně na další region a tím je Bilgewater. Toto místo je samozřejmě v rámci možností také bez vlády, ale jsou zde samozřejmě pirátské gengy a kriminální syndikáty ty tak nějak fungují jako velení Bilgewateru, protože si ve směs dělají co chtějí. Samozřejmě nad těmito syndikáty a gingy je vždy nějaký ten král pirátů. Tím byl samozřejmě velmi dlouhou dobu gangplan, který opravdu udržoval svůj nadládu čistým strachem a také svojí neskutečnou krutostí. Jenomže právě tyto dvě jeho vlastnosti nakonec zapříčinily i jeho pád, protože si pro něj přišla Sarah Fortune, jen s ním měla nevyřízené účty a ukončila tak jeho dlouholetou vládu nad tímto městem. Co avšak Fortune neví, je, že Gangplank útok přežil a připravuje se tak na svůj protiútok. To samozřejmě znamená, že Bilgewater čeká další pirátská válka o moc, přičemž si myslím, že by zde musela být nějaká velká změna systému proto, aby se už tyto války pirátů neděly. Bilgewater je díky svému chaosu také v celku politicky jednoduchý region, ale my se teď postupně přesouváme na složitější politiku, kterou máme například v Ištalu. Ištal je totiž magická autokracie, kde vládne císařská rodina, do které například patří Kiana. Toto císařství ale pro zbytek runtery zcela neznámé a to zcela úmyslně. Totiž když se pár tisíc let nazpátek bojovalo s prázdnotou v Ikáci, tak Ištal věřil, že už prostě nemají žádnou šanci na výhru. Proto celé své císařství nechali ohraničit pomocí elementální magie, jenž použili na stromy bodel svých hranic. Většina Ištalů tak do dnešních dní věří, že zbytek světa byl zničen prázdnotou a jsou poslední přeživší tohoto světa. Jenomže několik lidí ví o osudu za hranicemi Ištalu a ví, že dlouhodobě udržovat tuto lež nebylo správné rozhodnutí, což samozřejmě chtějí změnit. Problém ale je, že většina lidí tomuto věří celý svůj život a takovéto zjištění by hodně lidí mohlo zlomit, takže iž to na docela křehkém mladě, protože už se pomalu skrze stromy přibližuje k jejich hranicím. Ona lež tak bude odhalena jedním a nebo druhým způsobem, přičemž okolo toho se teď postupně točí všechny příběhy s Ištalou. No a když jsme si zmínili Piltover, tak se na ně hnedka podíváme. Piltover a Zón je samozřejmě dvojměstí, které mezi sebou se moc nemusí, ale ironicky jejich politické systémy jsou si docela podobné. V Piltoveru se nachází aristokratická oligarchie a funguje to prakticky tak, že zde máme určité rodiny, jen společně tvoří nejspíše určitou radu, jak jsme třeba mohli vidět v traileru na Arkane. Tyto rodiny tak vládnou Piltoveru i jeho financím, přičemž první ukázky největší chyb tohoto systému jsme mohli vidět při tvorbě syntetických magitechnických krystalů, jenž podle všeho tvoří zánskou šeť, což je o ten nebezpečný smog v zaunu a samozřejmě tyto rodiny jsou to absolutně nezajímají, protože magitechnické krystaly jsou pro ně prostě důležitější. S ohledem zaunské politiky to je to ale ještě zajímavější, protože ono město je sice také oligarch je ale industriální a vládnou zde tzv. chemobaroni. To jsou vlastně tito lidé, kteří svoji vládu uplatní hlavně pomocí strachu normálních civilistů a ona je tam celkově hodně situovaná okolo právě strachu, vydírání a manipulace. Zón jednoduše není pěkné místo nažití, ale někteří lidé prostě nemají na výběr. Do tohoto systému jinak nedávno také zasáhl Urgo svojí revolucí, kde se vlastně snaží prosazovat princip čistého přežití a anarchie, u čehož zabíjí jeno chemobarona za druhým. Zón by tak vlastně při jeho úspěchu čekala čistá anarchia přežití silnějšího, ale jeho úspěch je prozatím pozastaven, protože se piltoverským jednotkám povedlo ho zadržet poté, co ho trochu začal zasahovat i do záležitostí piltoveru a je tak teď zavřený ve vězení. Tak, to bychom za sebou měli takovou tu modernu a vrhneme se tedy na dokončení spodního kontinentu, který pro ty z vás co neví se celkově nazývá Shurima. Tady tak nečekaně máme Šurimu, tentokrát stát, která nedávno doslova stala z písku díky návratu Azera, tak se mění jich čistě kučovnická společnost pár městy opět na božské císařství pod nadvládou Azera. Jenomže je tady samozřejmě problém a to je ten, že krom Azira se zpátky vrátil i Zerat, co samozřejmě je proti Azirově vládě a tvoří si tak vlastní společenství mágů, za pomocí kterých chce porazit Azirové armády a stát se tak novým císařem celé Šuremy, což by vůbec nebylo dobré. Jinak tato událost války o Shurimu se samozřejmě postupně přibližuje, takže by se klidně nebal říci, že si jich dočkáme v nějakých dvou letech nebo méně. Z války o šurimu se teď přesuneme na Targon, který je hodně situovaný do víry v nebesa celkově, ale hlavně ve slunce. Přeci jenom žijí v místě, kde je největší možnost setkání se s celestiály, takže to dává docela smysl. Celá společnost je tak prakticky teokrací, jenž uctívá slunce a říkají si solary. No a solary se chová k jiným uctíváním stejně jako církev ve středověku, neboli si z nich dělají táboráky. Na Targonu je totiž další velká skupina, které se říká Lunary a ti uctívají měsíc, no a Lunary se musí už dlouhou dobu skrývat a neukazovat se na územích Solary, protože by jednoduše skončily jako lidské pochodně. Naštěstí pro Lunary se pomalu otáčejí váhy moci a měsíc začíná získávat převahu, takže se uvidí jak se tento religionistický region vyvine a jestli Lunary když získají nějakou moc, nezačnou být náhodou úplně stejní jako byly právě Solary. A teď jdeme trochu nahoru a to do kontinentu Valoranu a přesněji do Demácie. To je samozřejmě typické království, jenže hodně nemagické, což i způsobuje jeho nedávné problémy, které jsou kvůli magické revoluci. Přeci jenom utlačování mágů po generace se eventuálně prostě muselo vymknout z ruky a hlavně, když se tak trochu pokryci a zatýkáte jenom vesničany, ale lidé, co jsou ve šlechickém stavu, necháváte absolutně na pokoji. Názorem k tomu, že při této události zároveň umřel Jarvan 3. Třetí, ne rukami mágu, tak jeho syn místo toho, aby slevil, tak jako pomstu prosazuje ještě horší zacházení z mágy a také demácie v ještě větším vnitřním konfliktu. Ano, Demácie byla založena jako království, co mělo chránit před magií a katastrofami s ní spojenými, ale vše se musí vyvíjet a toto království bude prostě muset uznat, že magie může být i silou dobra, protože se jinak celé rozpadne v popel. Demácie je vlastně jako země teď politicky nejvíce rozpocený region z celé Runtery právě kvůli tomuto konfliktu, no ale o nic lépe si na tom nevede i vedlejší Noxus se svým Trifarixem. To je systém, kde máte tři vládce, jenž se snaží vládnout této zemi a jsou tři právě proto, aby se nedali jednoduše zmanipulovat, což se v Noxu z vládci dříve stávalo a to sakra často kvůli tajnému spolku Černé růže, jen ze stínů ovládala tuto říši po celá staletí. Samozřejmě Černá růže se snaží opět o vládu nad Noxem, ale své plánováním hází klacky pod nohy, takže je tam prakticky politický duel Svejna a Leblanc. Jinak ale v Noxu funguje také zajímavé pravidlo. Které funguje tak, že pokud je někdo dostatečně silný, tak se může dostat na jakoukoliv pozici, a to i bez toho, aby byl ze šlechtické rodiny, nebo jsou si tak nějak všichni rovni. Tak nějak. Tak, a to bychom za sebou měli tyto dvě podstatné říše, a teď už zbývá jenom Freliort a Jonie. Freliort je ve svém základu jednoduchý, protože se jedná o matriarchální kmenovou společnost. O nich vládkyn kmenů zde máme samozřejmě více a to je hlavně Ash, Sejuani a Lysandra. Lysandra už se ve Freljordu prosazuje několik tisíc let a byla i jedinou sestrou, co přežila válku tří sester, která se odehrála asi 8 tisíc let před Noxem a tato událo znamenala velkou změnu v celém Freljordu. Jenomže v dnešních dních se spekuluje, že Ash a Sejuani jsou reinkarnace jejich sester, Avarouzy a Serildy, takže ona válka tří sester se možná bude opakovat, i když jenom obrazně. Samozřejmě ona válka není jenom proti Lisandře, ale i mezi Sejuany a Ash. Jinak i přesto, že Freljord vypadá na první pohled politicky jednoduše a není vlastně o té politice moc věcí, tak sám o sobě je to neskutečně složitý region a je na něj navázáno spoustu věcí. Věcí, co by ve finále vydali na samostatné video. No a nakonec zde máme oddělenou Jony. Ta vždy fungovala na provinciích, které byly samostatně zpravovány, jenomže to bylo tak trochu změněno invazí Noxu. Ta sice neuspěla, ale zanechala Jony zničenou a rozdělenou, přičemž kvůli této invazi vzniklo Bratrstvo Navory, které teď za pomocí násilí a vražd usiluje o nějaký celkový systém nadvlády nad celou Joní, takže i tuto zemi čekají těžké časy. Tak, a to je tedy všechno schrnuté ohledně politických situací jednotlivých regionů. Snažil jsem se to všechno hodně zjednodušit a zhrnout, protože o několika z událostí jsme se už na kanále bavili. Spousta regionů je teď prakticky na zlomu, a to je fajn, protože se můžeme dočkat zajímavých příběhových eventů, které snad dopadnou jako Ruination. Pokud se vám tak video líbilo, můžete dát like, a pokud se vám líbí má tvorba, tak je odběr a já vám neutykla žádná nová videa. Samozřejmě děkuji všem členům za úžasnou podporu, kterou dávají tomuto kanálu. Jo, a taky máme Twitch, kde si můžete i pokazat o loru, nebo o čemkoliv jiném. Pro dnešek to už bude všem a do příštího videa, Čau.